Vážení přátelé, 17. listopad je jedním z nejvýznamnějších dnů v historii naší země. Je označován za Mezinárodní den studentstva, protože nám připomíná tragické události, k nimž došlo v tehdejším protektorátu Čechy a Morava a které vyústily v zavírání vysokých škol, zatýkání a popravy. Myslíme na statečné studenty, kteří se obětovali za naši svobodu. Současně si dnes připomínáme 17. listopad 1989, tedy den, který je symbolem pádu komunistického režimu a jehož události vedly k návratu svobody a demokracie do naší země. Milí přátelé, jsem hrdý na to, že naše vláda stojí a vždy bude stát na straně demokracie, o kterou jsme v listopadu 1989 usilovali. Děkuji vám všem, kterým na těchto hodnotách záleží.